Potřebuji se vyspat. Prosím, dej mě někam do kolíbky. Proč se moje máma jmenuje Zmouza? Ty nějaký chlap, ne? No, jsem zvědavý, kam mě odnese. Jo, ona mě chce utopit, ne? No, nechám se překvapit prostě. Že jako, našla jsem dítě, to nepatří mě. Kam jdeme? O. Co dělá? Mami? Kde to jsme? Ne! Co to sakra bylo? No, potřebuju nějakou novou rodinu, takže půjdeme sem, lehnu si do kolíbky a počkám a doufám, že si mě někdo vezme. Potřebuju prostě nějakou mámu, která se o mě bude starat, takže já to budu takhle ležet a počkám si prostě, než někdo přijde. Teda doufám, že vůbec někdo přijde, že tady třeba nebudu ležet týden, jo, nebo nějak... nebo já do životí dokonce, že bych tady ležel. Že musíme se modlit, aby pro nás přišla nějaká rodina, vzala si nás k sobě domů a postarala se o nás. Já jsem taky nevinej prostě, taký nevinátko tady leží. Oh, prosím, vem si mě. Oh, hej, chceš mě do rodiny? Jsem pěkný. Oh, někdo příběh. Prosím, vem si mě. Vem si mě, Ellie. To je Ellie 230705. To je dobrá máma určitě. Aha, ona mě nechce, já se jí nelíbím. Prosím. Chceš mě? Ho! Oh! Ona mě ukradla. No. Co? Chceš mě nebo nechceš? Oh! Už mě chce! To je špatná rodina. Tady je strašně moc mám. Tady je prostě, tady je máma, tady je máma. Já chci k týdle, to je pěkná. Prosím, vem si mě. Hej. Já chci jít v tom kočárku, já chci taky. Sakra, oni mě vůbec nechtějí. No, můžu být tvůj syn? Mám trošku divný hlas, ale to neřeš. Prosím. Ona mě ignoruje. Dobrý, no, tak já tady budu chodit. Oh. Počkat, co? To je moje rodina? Co to sakra? Čau, mami. Hustý. Mám novou mámu. Já si chci lehnout. Můžu taky? Je. Yeah. Ležím. Mám dobrou mámu teďka. Mám hodně dobrou mámu. Dobrý, nechám se prostě starat teďka. Starej se o mě, mami. Kam jedem? To je moje ségra. Oh, ona zmizela. Kam zmizela moje ségra? Dobrý, jsem tady sám. V kočárku pro dva. Kam jedem, mámo? Nechám se překvapit, kam mě vezme. Mezi tím bych si mohl dát pizzu. Ju. Kam jede zase? Nejede zpátky, že ne? Sakra, jsem hladovej, teda žíznivej. Mám žízeň, mámo, dej mi pití. Hola? Jak hola? Jsem někde v baráku. Je to tady až moc růžový, ale sednu si. Dobrý. Čau, mami. Vezmeš si mě? Co dělá? Já mám prostě retardovanou rodinu. Cože? Tak to jo, jsem v nějaký hustý rodině. Čau, brácho. Čau. Je, to je mama? Čau, mami, vem si mě. Já jej nerozumím ani slovo. Přeložte mi to někdo. Sakra, jak se to mám přeložit tohlensto? Tady ty kliky haky rozhodně nepřeložím. Zkusím napsat jenom, na jakém jsem to serveru? Já jsem někde s Japoncema tady? Je. Mám zajímavou rodinu, musím říct, ale vypadá to tady pěkně. Mami, kam mě vezmeš? Jo, tak nerozumím tomu ani slovo vůbec. Budem prostě muset se naučit tu jejich řeč, nebo já nevím. Co to sakra je? Je. No, jdu se pojít nahoru. Zajímavý pokoj. Nevím, proč jsou tady všude unikorní. A není tady ani žádná postel, prostě nic. Je. Ahoj. Ježíš, mám nějaký chlap? Asi to je můj táta, nebo já nevím. Dobře, táto, jdem někam. Kam jdem? Jsem zvědavý, kam mě bere táta. Teda, jestli to není nějaký týpek, co mě prostě ukradl. Kam to sakra jdeme? Juj, ohňostroj. Baby shop? Co prosím? Co mi koupíš, táto? Vypadá to, že jsem tu skončil sám. Na lavičce. Nikdo mě nechce. Nevím, co mám dělat. Hele. Že by mě někdo chtěl. Ne, pořád nic. Prostě žádnej táta, žádná máma, nikdo si mě nechce vzít. Takže já to budu sedět a čekat do té doby, než přijde nějaký rodič pro mě. Jakože rád bych si přál nějakou plnohodnotnou rodinu. Ty tady sedím jenom na lavičce jak chudák. Juj, to je můj novej táta? Wow. Oh, kde to jsem? Hustý. Kam jdu? Dej mě táť,
Já nejsem holka. On si mě spletl s někým. Já nejsem sakra holka. On si se mnou lehl. Tati, já nebudu v tomhle růžovém pokoji, sakra. Dobře, jdu si lehnout sem. Jo, já ležím s nějakou holkou tady. Promiň, omlouvám se. Jo, on má pizzu v ruce. Co mám dělat? Já nevím, kam mám jít. Tati, můžu jít k tobě? Jo, jsem na tátovi. Takže tohle je můj táta, jmenuje se Gagirt. Gagrit, jo, to je dokonce, to je Hagrid, ne? 1, 2, 3. Kam jdeme? Jdem asi na vycházku někam. OK. Nejsem proti. Jej, brácha. Jdeme zpátky do baráku. Wow. Nechápu, proč si s náma táta takhle lehl. A nevím ani, kde vzal tolik dětí, sakra. Asi se rád rozmnožuje. Každopádně teďka si vzal 3 prostě děti a lehl si s náma, jako? Moje ségra je dokonce jednorožec. No, já se tomu ani nedivím, když má takovýhle pokoj. Co dělá? Oh, on mi dal zmrzlinu. Díky. Dík, tak to si líznu, jako. To si jakože líznu, no. Jo, mi dal zmrzlinu, začal si se mnou lehnout, ten jeho úsměv. Jak je spokojený? To je hodnej táta, jako musím říct. Já si ještě líznu, s dovolením. No jo, díky. Já už mám vrásky, podívejte se. Už stárne pomaličku, táta. Ale taky má rád červenou, to budu mít asi po něm. Je, moje zmrzlina už za chvilku nebude. Jo, měl do kočárku. Tak to jo. Tak jedem asi někam, nebo já nevím. Jí. Tak asi lehnu. Ne, tak asi ležet nebudu. Vzal si mě do ruky. Segra tam levituje. A už je na zádech. Kam jdeme? Ježíš, tady nějaká ta... tlustá paní. Asi paní sousedka. Která za náma běží. Ona chce mýho tátu, určitě. Určitě ho chce, úplně za náma jede. To je můj táta, sakra. Mě by zajímalo, kam nás táta bere. V kočárku nikdo není. Je mu to asi jedno. Kam jdeme? No, my jdeme do nemocnice. Mně je asi trošku špatně. No, koukám, že ze mě něco leze. Nějaká zelená pára. Tati, asi potřebuji pomoct. Halo, doktor. Je tu někdo? Je tady nějaký černouši? Tady nějaký doktor. No, prosím. Jo, tak táta si řekl, že bude pracovat tady v nemocnici místo toho pána asi. Tati, co mám dělat? Rychle, odnes mě, já umřu. Pomoc mi. Prosím, no rychle, utíkej. Operace, potřebuji operaci. Tam je doktorka. Rychle, už mává, pojď. Zachraň mě. Já nechci zemřít, tati. Tati, prosím. Rychle, dělej něco. Panika. Nevím, co mám dělat. Tady? Žby? Prosím. Jo, já se chci taky vyhýlovat. Oh, už. Jsem v pohodě? Ještě asi potřebuju. Táta mě dal do kočárku. Už jsem asi v pohodě. Doufám teda, že jsem zdravý už. Ale pořád ze mě jde něco zeleného, asi smrdím. Potřeboval bych vykoupat. No jo, chtělo by to nějakou koupel. Kam jedem, sakra? Oh, on je hodnej, on se o mě stará. Já prostě stojím na místě a on... Nějaký táta by mě třeba tady nechal, ale on mě prostě vezme sebou. On mluví rusky. Ježíš, tati, to ti nerozumím. Nevím, jak ti mám sakra odpovědět. Mám ruskýho tátu, sakra. Jo, i ruskou ségru. No tak to vůbec nevím, jak mám vám odpovědět. Já mám celou dobu prostě ruskou rodinu. A vůbec jim nerozumím. Ale kouří se ze mě, jako kouří se, no, kouří se. Rychle, tati, otravuje nás někdo. Tati, zachraň mě. Někdo nás otravuje. Tati, udělej si něco. Je tu nějaký deviant. On mi chce uníst. O, doufám, že mu něco zanadával. Vůbec mu nerozumím, nevím, co řekl, ale... snad to byla nějaká odehnávací hláška. Ten neznámý pán mi dal sendvič, tati. Co si mám dělat? Nechci sendvič. Ještě to bude nějaký otrávený sendvič. Koukejte na tátu, on se vyhýbá tady tomu neznámému chlapovi. Který mi chce asi ublížit. Je to prostě hodnej táta, on si brání svýho syna. Utíkej, tati. Máme prázdný kočárek, ale... Je mi to líto, že takhle musím opustit svýho tátu, ale už je prostě čas. Takže pokud byste chtěli, abych natočil další video, kde se nechám adoptovat od někoho, tak určitě dejte like na video, mějte se krásně a u dalšího videa čus.